Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího edukačního videa, kde se dneska zaměříme na trendové linie. Já osobně trendové linie úplně tak čistě jako ke strategii nepoužívám, ale spíše používám k tomu, abych si určil tu zónu, odkud budu hledat tu likviditu a potom případně vytvářet ten setup. Hodně lidí se ptá na to, jak správně vlastně zakresovat ty trendové linie, jak je určit a jak je do toho grafu namalovat. Protože hodně lidí neví, jak si tam vlastně správně zakreslit, jestli ta svíčka za ten knot nebo za uzavřenou svíčku a záleží. Když jsme zrovna u toho, jestli máte nějaké téma, které byste chtěli probrat, určitě napište do komentářů, ať se na to případně v dalších dílech můžeme zaměřit. V prvé řadě si vlastně musíme definovat, co to trendlina je. Trendlina je čára, kterou si kreslíme do grafu a spojujeme tím swingové highs a swingové lows. V průběhu toho, když ten market někam jde nějakým trendem, když je třeba nahoru, tak je to uptrend, kreslíme směrem nahoru ty trendovky, když je dolů, tak kreslíme downtrendovky směrem dolů. Tak, můžeme se podívat tady na tu danou situaci v grafu. Máme tady sešup dolů, pullback. Sešup dolů, pullback. Sešup dolů, pullback. A sešup dolů. Při tady v tom všem se nám vždycky tvoří nějaké swingové lows, což jsou tady ty body, a swingové highs, což jsou zase ty body opačné. Co to znamená? V nějakém ideálním downtrendu ta cena tvoří nižší highs a nižší lows. Jak to můžete vidět tady na tom grafu? Můžeme pak vidět, že ty trendliny se dotýkají těch jednotlivých bodů v tom downtrendu, a to jak z vrchní, tak i té spodní části. Samozřejmě můžeme zde vidět nějaké propady té trendovky a to je přesně ten trh, takhle funguje. Nemohli bychom nikdy vidět dokonalou situaci a ty situace nikdy nebudou dokonalé. Vždycky se budu snažit vám tady ukazovat ty nejlepší situace, ale nikdy to tak na tom trhu reálně nebude. Každá situace bude nějakým způsobem jiná. V tomto případě zase máme uptrend. Směrem nahoru, směrem dolů, směrem nahoru, směrem dolů, směrem nahoru, směrem dolů, směrem nahoru. Můžeme vidět, že se vždycky vytvoří nějaká highs. A tomu my říkáme potom swingová highs. A zase dole, to se vytvoří nějaké lows a tomu říkáme swingové lows. Co to znamená? Takže v ideálním uptrendu bude tvořit vyšší highs a vyšší lows. Jak můžete vidět zde na tom případu. Trendovou linii se pak snažíme propojit ať už ty vršky nebo ty spotky. A proč si vlastně ty trendovky kreslíme? To z toho důvodu, že trendovka může být ať už nějaká rezistence, tak už nějaký support. Jak můžete vidět, mohl jsem si zakreslit tady tu trendovku a očekávat nějakou reakci jako rezistentní stěny a odraz směrem dolů. To samé tady v tom případě, nakreslit si trendovku, očekávat zde nějaký support level a odraz směrem nahoru. Upřímně doporučuji, nikdy neřešte ty trendovky jenom jako čistě strategii. Vždycky si k tomu ještě najdete nějakou jinou confluence, která vám to potvrdí. Na základě toho třeba potom vstupujte do trhu. Tak to dělám nějakým způsobem i já. Další důvod, proč si kreslíme ty trendovky? Protože když se ta trendovka propadne, může to znamenat nějakou změnu struktury a případně i změnu nějakého toho trendu. Takže jako třeba tady, když vidíme, že zde máme trendovku, která je respektována, která je potom prolažena, můžeme očekávat nějakou změnu trendu, změnu struktury a otočení toho marketu. Pak ale zase můžeme vidět, že máme trendovku zde. A zase, když je prolomená ta struktura, prolomená ta trendovka, tak zase můžeme očekávat nějakou opačnou reakci, otočení toho trendu a stát se v tomto místě bearish. Jak můžete vidět tady na obrázku, měli jsme zde nějaké trendovky, nějaký downtrend, který když se prolomil, tak se změnila ta struktura a cena se vydala směrem nahoru. To samé jsme potom mohli hledat zde. Měli jsme zde nějaký trend, který směřoval nahoru. Když se zde prolomil, mohli jsme očekávat směr dolů. To se taky potom nakonec odehrálo, ale trochu později. Co je ale velmi důležité, musíte si uvědomit, že tohle je nějaký ideální případ, který já teď sleduju zpětně z toho grafu a snažím se to na vám na něm vysvětlit. Tohle je ideální případ, který se normálně většinou nestane. A proto je důležité kombinovat to s nějakým druhým potvrzením, proto abyste mohli do toho trhu vstupovat. Berte ty trendovky jako nějaké zóny. Berte je pro tu svoji analýzu jako nějaký doplněk, ale ne jako plnohodnotou věc k té analýze. Když se vám tam ta trendovka líbí a dává vám smysl, určitě ji použijte, ale zase to nelámejte někam zbytečně přes koleno. Pokud byste si tam tu trendovku měli kreslit a vlastně vám to úplně nevychází, nedává vám to smysl, tak ji tam vůbec kreslit nemusíte a koukejte se na jiné setupy a tenhle nechte být. Doufám, že vám ten základ těch trendových linií dával smysl. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz tady k tomu tématu, určitě napište, můžu k tomu ještě případně nahrát nějaké video, případně to více rozebrat.
A já vám děkuji za zhlédnutí videa, uvidíme se zase příště.